Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 7, prázdný obdelník, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečtí, utvoř otázku, spočítej a napiš. Přečteme si zadání první úlohy. Pepa má u stromečku čtyři dárky a u skříně dva dárky. Přečetli jsme, utvoříme otázku. Kolik má Pepa dárků dohromady? Tak, spočítáme. 4 u stromečku a 2 plus 2 u skříně. 4 plus 2 rovná se 6. Doplníme odpověď. Pepa má 6 dárků. Vypočítali jsme první úlohu, pustíme se i do druhé. Malá míla má sedm ozdob. Tři ozdoby se rozbily. Utvoříme otázku. Kolik zůstalo malé míle nerozbitých ozdob? Vypočítáme. Měla jich sedm. Když se rozbily, tak musíme odčítat, kolik. 3, 3 se rozbily. 7 minus 3 rovná se 7 minus 3, rovná se 4. Výsledek doplníme do odpovědi a přečteme. Poté má malá míla 4 ozdoby. Dvě slovní úlohy jsme vypočítali, no a tu třetí, tu zkuste sami.